Co všechno v dnešním díle uvidíte? Železo, nejste první, jestli železo dole nebo nahoře, když se kraftí pisny? Asi dole. Já se totiž, no vlastně, zase jsem to spletl, je to nahoře. Dole redstone. 7 pisnů, sakra mě nevíde to dřevo. 8, 9 pisnů, no potřebuji dřevo. Ještě tady spolu nějaký máme. Máme? Teď. Tak čau, teď tady je Michal a Leny. Nazdar, Zdárek. A vítáme vás u dalšího dílu z naší survival série, klasického survivalu. A co v dnešním díle budeme dělat, tak... Leny, chceš to říct, nebo to můžu říct já? Ukážeme vám, co se tu změnilo a uděláme si farmu automatickou na víty, brambory a také. Mrkve. A mrkve. Tak jo, čili asi pouštím stopky, dneska máme... Pořád středu, 10. srpna, teďka je 4.1 odpoledne, ten minulý díl, kdy jsme byli hledat a našli jsme Mesabiome a ty Spikes, tak jsme dotočili asi tak před hodinkou a půl, teď jsem si dal ještě pauzu na oběd, Lenny určitě taky, ale předtím ještě jsme malinko tady hráli za kamerou a co jsme Lenny udělali? Trošku jsme si vykopali místnost na... Na co? Farmu. Takže vám to úplně ukázat. Trošku jsme nad tím přemýšleli a trošku jsme to i rozvrchovali, takže teďka vám to budeme ukázat, jak jsme to zrobili. Čili máme to tady v trhni, jako jsme říkali, že budou farmy a tam vidíte, že už přibyla nová chodba, ještě to tady není nadizajnovaný vůbec, ale... O něco jsme se pokusili a takhle to vypadá. A dohodli jsme se, že tady ty patra, že budou 4. Tady má Leny 3, takže já mu budu pomoct tady takhle vykopat to. Vypečkej, máš nějaký ty věci na to? Já něco mám u sebe. Máš třeba hlinu? Hlinu mám. No, vidíš, jak já ne, tak já tíž tak budu kopat. Já budu jako kopáč. Budu přemysl kopáč. No, železo. Je, když kopeš. Se TP Leny Goro. Trošku jsem zapadl. Malinko. Takže počkej, že tady to vlastně bude vykopání taky, že tady potom povede ta... Je, houby. Jaká to tam je? To je. Tam je. Počkej, se mám podívat. Oh, to je úplná chodba. To jsou úplný katakomby. Počkej, já tady potřebuji odborat ten šuter. Nepotřebuješ. Potřebuji. Já jsem tady port, tak... Tak se portni. TP Goro. No, Leny Games CZ. Já to napsal obráceně. Tak si byl. Ne, napsal jsi to dobře. Ty vole, nech to vidět ten portun taky. Ne, dobré. No, dík. Ach, zase tady nedosvítíš, sakra. Nemám čím. Chceš nějaký dát? Mám jich 20. Chceš? Ne. Tak jak myslíš? Skočíš prok belík? Jaký belík? Já tu už jsem dal vodu. Hej, neříkal jsem, že tady bude jenom jedna voda. No, tak jak belík mám, tak... Počkej. Počkej, tam to je prokopaný. Tady z té strany. Hej. No já to dávám do každé to, tu vodu. Ale okay. Na to, jak se to bude sklízet, to nedávám všude. Potřebuju jeden slep. Ale jsem ještě nevyzkouším tady ten blbe. Tak já si dám tu vodu. Tak jedna ale, voda. Ano je, uděláme neomezený zdroj. Vezmi to. Ježišmarja. Uděláme si neomezený zdroj, ať nemusíme někde daleko chodit, ne? Kde ho chceš udělat?
Jak tady vidíte hopry, takže každá strana bude mít vlastní čestu, čili tady ta strana má tady čestu a tady ta strana má tady čestu. Pojď to tu sem placenout. Má to je to otestovaný, že ty hopry fungují, takže já si doberu tu vodu. Co jdu dát tady? Počkej, jak to tady teda teče. Teoreticky, ale tam by to snad mělo zavažovat tady tu krajní řadu. Tak. No snad mělo jako, já říkám, nevím. Snad to tam bude zavažovat tady tu poslední řadu v té. Jo, to je všude prostě dána ta voda. Jo, já bych to tu měl ještě takhle vykopat. Jo, ještě tohle to teda skopneme. Tady máš uvidět, jak se nakopej, ne? Ať máš dávat to tře. To potom. Potom, potom. Jak jsi znám, tak to stejně nebudeš kopat. Že uhlí nepotřebujeme, nepotřebujeme a pak nám úplně došlo. My jsme měli štěstí. No, teď máme hodně staků uhlí, takže... No, sádě ho připomenu, až nám to se dojde. Taky to mě rád tady to připomenu, tady ty svoje slova. No a ty to torčuješ takhle, tak OK, no tak. Torč, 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 tak. Tady tam má FI 5, takže to kope jako v kreativu. Já tam mám FI 0, takže mi to kope jako v survivalu. 4, 5, 6, 7. A dost. Co se tam neosvítíš? Nemám sorčky. Tak se jako vyuhlí. Tak. Dneska se čas do dvou? Jo. Kde bude ten zlom? Tady. Kde tady je ten zlom? Tady. To je tenhle blok, takže tenhle blok se byl kopat ještě nahoru. Připadný jsem to někdo kopal na tom našem serveru, co máme se Zekrem. To byl podobný design. A kopal jsem to taky takhle někde asi 3 hodiny. Tu farmu. Musíme se zapat. Železo. Kopeš ho? Jo. Tady dík. Jak mezi tím, co jsme se teď tu pauzu, tak tady to začalo zase pršet, jako včera. To je docela nepříjemný, ale... Mě to zase tolik nevadí. Nikam dneska nejdu, takže... Se o to nemusím starat. Ať si klidně prší. Dokud mě to nějak neomezuje, tak mě to nevadí. Velmi hodá taky prší, že... Prší tam ještě u furt u vás? U nás, jo. Takže já jsem položil další tu vodu. Tak, další voda položená a jdu si zase dobrá. Takže se vyplatí, že furt se otáhám tu blbou motičku. Mám každý díl prostě v tom inventáři a... Takže se to vyplatí. Máš ještě hlínu? Jo. Já to tu jenom trošku spravuju. Já jsem zapomněl trošku tady dát vodu. Kaj, tak ji tam mám dát, já mám. Tak. A už si ji znovu dobrat. Jo, tady voda je. Tady? Tam je. Už to jistě? Jo, bo jsem se díval. Tady taky je. Tady. Už tady máš nějaký nápad na design? Tam je nebo není? Tam je, teď jsem tam dával. Tady je. Tady jsem ji dodělal taky, tady na toho horního, a teďka ještě čekáš, že tam zahážeš, abych ji tam mohl dát taky, tak. A tady taky je. A už si pro další.
Tam na té straně jsme taky už myslím dávali vodu na ty druhý, co máme hotový. Tam tady ještě voda tady? Tam nevím. A tady není ještě. Tak já jsem ještě dám. Tak. Já je prasknu ten krupáč, co byl těch písků, či já jsem ten druhý, ten načatější. Tak, takže sem plejsnu vodu. Ven. Vypnu ty slaby. Jo, je to takhle poděl. Ne. Tač vodu. Tak. Dobrat vodu. Takže tady je. Jo, tady už je voda. OK, a tom posledním. Tady ještě není v tom posledním, či ještě do toho posledního musím dát. Tak jaká tady voda byla v tom prostředním. To je dobrý, ne? Ze tří jenom jednom. Tak já nevím, jaký tady potom bude ještě dělat osvětlení. Nevím. Je třeba tady uprostřed je mě přijde, že je docela málo, tady je kolik. No tady je 6, to tady rozhodně růst nebude. Určitě dělám točky takhle. Takhle. Takhle, je tam vždycky jejte a nemusí. Takhle. Takhle. Potom se určitě točky dají na stěnu. Jo, ty jedeš. Jedeš jak drak. Tam by jsem se možná dal glowstone, co ty na to? Jo, dáme. Víš co, ty teoreticky můžeš dát vždycky místo jedné hlíny, že to tam vadit nebude. Když dáš místo vždycky jedné hlíny. Chápeš, ne, jak to myslím? Chápu, jak to myslíš. Vždycky můžu dát vždycky do prostředka toho políčka. Že to bude, nějak tam vadit nebudou. Že... Tady podlaha, aha, tady teče voda. Aha, tady hodně teče voda. Má problém. Třeba hlínu. No a kdo ti řekl, že to máš kopat? Tak je tady zase políčko, ne? No jo, ale tak to počkáš, ne? Já ještě nemám ani to druhé. To druhé. Jako to, tady toto ještě ani nemám dodělané a ty jdeš další. Tak já... Chci pomoct to vykopat, čím rychleji no, to, čím rychleji to bude, tím líp. Když budem kopat dva, jednu věc, tak to bude rychlejší, ne? Okej, okay, no, jak myslíš? Já budu to železo, že železo se co hodí, minimálně na brnko, a na nástroje, dokud nebudeme všechno diamantový, diamantový motičky třeba. Budeš ti potom udělat diamantovou motičku? To je zbytečné. Právě, to nechápu, jak si někdo může udělat diamantovou motičku. Ono i kamena je taková trošku zbytečná. Ne stejně, tu rychlost to má furt stejnou, tak... Akorát ta výdrž, no a... Stejně motičku, jen tak nepotřebuješ. Tak, tohle. Nejdeš nahoru? Jasně, hnedka. Jak nahoru? Jakože nahoru, tam. Že bys zašel opravit krumpáč. Jasně, tak... Mám ho, mám ho. A, ah, je 5. Kolik tam máš ještě o něm? 20 to se můžu zničit? Ne. Je to asi to až to nejco. Jo. Klasika. Tam tu mám zatím doplnit vodu. Mhm. No, si mohl říct, já mám plný kýbal, že? Tady mohl dát. Kdyby si ušetřil jednu cestu. No, no, jsem zajímavý, jak to bude ještě na druhou stranu. Co jsi spojím tyhle ty dva krumpáče? Co se stane? No, kámo, to já potřebuji třeba 30 level, o 10 víc než... A měl bys to opravit jenom tak na čtvrtinu. Ten klump. A nebo ho schovej a udělej mi nějaký. Počkej, tak já zkusím ještě se samotným železem to spojit. Kde je železo tady? Jo, z taka jenom bloku, paráda. Přesně z taka jenom bloku. To je pěkný. To je pěkný.
Máš? Raz? No. Jedno železo k tomu přidám. Dostáš tam durability 90, ale mi to stát 32 levelů. Tak to ti spíš radši udělá novej krumpáč, ne? Takže ten jsem uklidím tady takhle v té opatce. Udělal mu novej krumpáč. Objeví tu plně novej krumpáč. A já si udělám taky. Tak. Tak a dva. To krumpáče, jak na mě jeden pro Anyho, tohle uklidit. Přižvízká, tohle bude přepálený už na chvilku. Tak. A vracím se zpátky. Unbreaking 3 a on už má rozbitý. Tak, je tady krumpáč. Tak. Nechám pro tebe. To tu línu, a už mě praskl ten jeden, takže já si vezmu ten, co jsem si udělal. Tak, budeš ti potom nakopat nějakou hlínu? Proč? Já už tady máš za sebou celkem dost. Kdyby ti docházela, tak nemusíš doufat. Co jak je tady kopat s krumpáčem bez enchantu F5? Blbe. Nezvyk, co? To znám. Chci zkusit z diamantovýho sefy 5. Přejít takhle na železnej bez enchantu. To je vypadá nezvyk. Tak, torče, ještě se dám torče, tak. Tak, tady to zakopu tuhle díru. Tak. Jak se ti kope? Jako docela dobrý, no. Jo? Je nějaký shooter nebo tvrdý shooter? Nedobytný. 4 minuty kopa hlínu, ne? Motoš? Jo. Tak, kopeme. Naše oblíbená činnost. Já lopatu nemám, takže... Jestli chceš, tady máš zbytek. Tak mojí. To skopej. Já tady... A nevím, jestli mě to vyjde. Teda. Počkej, že to je jaká úroveň, tadle, OK. Ale možná mě... No, bude to těsný asi, ale možná vyjde. To tady je hlíny. Kros. Jaký hlíny. To je hlíny. Samá hlína. A už mě praskla taky lopata. Nemám. Možná jsem mohl přinést tu diamantovou sakra. Ona je tež rozbita. A tam byla druhá nová úplně. Vždyť bez enchantu a byla. Jo, já jsem ji chtěl totiž spojit, já jsem neměl na to levely. Asi zajdu k pro kbelík. To je, já mám plné, takže. A tak hodí se. A bude se ještě potřebovat na ještě jednu tu. Tak. To je tak. To si třeba potom doplním já. Já si pamatuju, že jsem ty 1.8 bloky viděl poprvé ve videu. Na život, jo. To bylo tenkrát docela drsný. Ale nikdy jsem k ním jakoby na chuť nepřišel, jakože nikdy mě prostě nějaký design s nima nenapadl. Jaký a, udělat. Ale asi bychom udělali prvně ty jedny, dali do provozu ty jedny. Jednu stranu myslíš? Jo. A potom když tak tu druhou. Tak ale vykopat si můžeme obě dvě. A to už potom na to nemusíme myslet, to musíme ještě kopálkový kus. Šutnu. Co myslíš?
Máme kupovat obě dvě, nebo máme No, abych udělal za kamerou spíš. Tak to samozřejmě. Jeden díl stačí, ale... Op. Co to je? Voda. To vím, ale už tady je. Já bych dál zadělaná. Však jsem dával tam hlinu, ne? Nemůžu jít spacha, vyteče voda. Nemusel. To tě nezabije. Ale ani neposílí. Ach, kde to je? Aha, my už jsme na konci. Ještě tady ten kousíček skopnou nahoře a máme to. Tady mám to všechno, budeme se potom ještě obkopat o jeden bok, protože tady budeme dávat design. Jaký bude štíhlý design? Co? Nevím. Máš už nějaký nápad? Jo, ale teď nevím. Tak máš nápad, ale nevíš? Ještě na to toho je tady. Já proč tam neskočím? Schopný tam skočit? Aha, nejsem. Možná vidíš boka půl. To je takový blbý, že nemůže skočit jo, třeba blok a půl, ale že může skočit jenom blok. Takový problém. Tady ho je. Ty kurva, tady ho hodně. No tak, tohle jsem všechno vykopal jenom železo. Dobrý, ne? Kolik ho mám? 23. Vodu. Dej tam vodu. Ale měl jsem nic. Dej tam vodu. Padá. Tak. A jdu si ji doplnit hnedka. Může se hodit. Já taky a já si zajdu pro... Krumpáč. Sazence. Já si zajdu pro krumpáč a pro lopatu. Lopata praskla, krumpáč 7. Durability. To je pěkný. To mě vydrží hodně dlouho. Co to je? Co? Tam dole. A co? Buď to mám Tam... Nevidíš to tež? Prostě takovou buglou texturu? Ne. Ne? Jo, to je. Taký had. Tak to je dobrý taký had. Čekaj, já se podívám, jak to teče dolů. Čekaj, tak to tam musím dát ještě jedno. Ne, ono to teče, dobrý. A ono to nedoteklo pod ty schody poslední. Ne, jenom jak to vypadá, víš jak. Tak máš to na videu. Taký had. Tyhodom. A ne, pálí, horká voda. No, no, je to hlavně hovoda, no tak. A on už to zase zavřel. Zase zavřel kohoutek? Jo. A možná bych dal potom po ty ještě kolem tady ty vody, co tady máme v té chodbě. Je furt se o to bugovat, co mě taky nebaví, tak kde mám ty poty? Jsi někde myslím viděl poty? Kde byly? A tady jsou ty poty. Dobré. No, a tady se dodělám potom, nejdřív chci udělat tohle. Tady hrozně dlouho už irituje. A už moc dlouho nebude. Tak. A máš tu? Tu hou, nebo co to? Mám kamenou. Hodíš mi? Aha, kde jsi? Aha, vidíte, ty pouze přesně vyšší, no tak to je dobrý. Co říkáš? Víš co, já se o to furt nebugujem. Co myslíš? Jo, ale já bych to udělal takhle. O, nevidím, jak kouká, nejsem tam. Já tam připáhá další iron. Tyčky potřebuju. Tak má. Já jsem chtěl ještě ty lopaty, že ještě jednu železo potřebuju. To je tady docela problém, takže tak. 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 Já ještě jednu tyčku potřebuju. Tak. Takže to si uděláme první, se asi udělám tu lopatu, že tam mě praskla jako první. Tak, nová lopata, ještě jeden nový krumpáč. Děkuji pane crafting table a jdu za tebou. To celka nezvykne mi tu lopatu, lopatu matiku. Tak jsem už na ní tady zvyklý. Řekni, až ti praskne. Ještě praskla? Co? Ta motika. Ne, ještě ne, ale praskne. Kdy to jsou ještě naše první vytěžený šutry, tady to, ta motika. To je ještě úplně ze začátku.
Aha, no tak tady to je dobrý, tak tady jsem rád, že to zajelo tady to políčko uprostřed. Tady to vidíme, že to funguje tady to. Jsem rád. Tam teď ho koukám, vyskakuje, ale. Tady ti to vyskočilo předtím. Jo, co? Co? Jo, však v pohodě. Tady taky vyskakuje. Ty vole, čím to je? Čím? Málo světla, jsem říkal. Světla? Jo. Hej, koukal jsi tam Minecraft ostrovsky? Myslím, že se mají zabugovaný server, nakonec zjistil, že, to je, že tam mají málo světla. Tak čekej. Tak počkej, tak dnes nějaký stone sleby, dáme torči na sleby. No ale když tak vozit nějaký stone sleby. Není třeba půl staku, to by mělo stačit. Zatím to je dobře, zatím to nevyskakuje, tak já vám ještě torči dáme na tu stranu takhle. Já nevím, kolik tady je BL-ko, tady kde to vyskočilo. Tady je 9, já nevím, kolik to potřeba. Už ti praskla ta motika? Praskne. Naše první vytěžený šutry. Tady na tom světě. To ještě jsou teda vidět. No, takže to máme lidi, takhle bude vypadat i na druhé straně. Bude vypadat úplně stejně, akorát, že tady ještě musíme vymyslet nějaký design. Počkej, jenom já mám telefon, čeho jsem za chvilku tady. Tak jo, jsem zpátky, ještě jenom pustím, aby mě ale neslyšel. Tak, jsem zpátky. Tak co, furt vyskakuje? Ne. Ne? Tak dobrý. Jsem tady nahoru glowstone. A jo? Vidíš to se. To dal po celým už? Ještě ne. Takže teda jak to je? Takže tady je obily na té pravé straně a tady jsou jenom brambory? Vlevo? Nebo jak to je? Asi jo. Okay. No tak to uvidím až to. Počkej. No teoreticky ty pysny můžeme, no i když, kolik to je teda, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Čili, tady ten první blok stejně bude voda potom, ne? Který? Aby to doteklo. Musí to tak být, protože si vím, že vlastně ta voda teďka vyjde přesně na tu hranici. No tady. Je přesně na, čili tady ten první blok stejně potom nebude zasázený a bude tady voda a tady v té zdi budou potom pysny. Spíš pysten a zatím voda. No tak v tom případě to bude dokonce o dva bloky. Ne, počkej. Je to ta jedna, bo ty jsi dva, řekl, tři, o, ty jsi řekl, pět, že tady, šest, sedm. Tady, no? Bude voda a zatím pistny. Když ona jasně, pistná... já si to uvědomu, no, jasně, já jsem to takové obráceně, já vím, takže... Ale ne, ona ti doteče tady a tady ti spadne, takže ona ti poteče až dolů. No však jo, že teďka jsem musel teda určit, kde teda ta voda bude, že teďka, jako ona doteče a spadne, když bude tady na tom bloku. Čiže to znamená, že pysny musí být ještě v oblok, ty musí být až tady na tom druhém boku. Aby to teda takhle fungovalo. Čiže tady to políčko bude jenom pět. V tom případě. Říkám to tak dobře, ne? Říkáš, jak to myslí, ne? Teďka to máme, že... Teďka ještě tady pustím dole vodu. Dejme tomu, že už to spadlo, jo? Tak, vlastně. Přesně na bok to vyjde, že to spadne. Dáme to samý. Ale teď je to až jdou k těm hoprům, jasně. No. To už jsme si zkoušeli. Jenomže teďka, když bychom dali... No dej tam tu vodu, to potom zasadím znova. Vím, že ti nespadne ještě stejný počet. Spadne ti o něco míň. No ok, tak počkej, jak já ti pomůžu. Tak. Máš všechno? Jo. Víš, tak to skončí v druhé. Tak pojď, teďka, když dám no, tady, tu vodu na ten krajní, tak... Akorát to vyjde, že to spadne, čili v tom případě potom pysny počkej, musí a kdyby být tady. Tady potom musí pysny. A když to dám tam? Já jsem teďka zrušil to. No, tak to už nevyjde. Čili to vážně musí být, že tady to poličko bude fakt jenom pět. Okopeš to prosím tě. Díky. No, takže to, ta farma bude až odsuď. Aha. Takže já tady v podstatě můžu... Můžu skopat, protože ty vlastně nebudou potřeba. Jsou to čachry, no, tak tady v podstatě můžu já kopat, protože tady to je jedno, co bude. Stejně nebude vidět. No, počkej. Tenhle blok tu vlastně nebude, protože to už budou ty pysny. Na téhle té úrovni. A už nepraskl klump. Tak. A tak, sakra. Je to hlavně tady vadí v tom.
Tak. A ještě skopat tohleto. Víš, ono by to teď mohlo být tady to okopaný, ono to je jedno, co tam bude. Takhle a tohle to vyplní. Tak, takhle. A počkej, piston bude tady. No? A tu musíš mít volnou návodu. No však jo? No, tak to... No, ne, tak počkej, pej. Dobré, teďko musím zapomeň, že to bude vysunutý, ten piston. A že to budeme naopak zasunout, že tady to bude v obráceně. Ty jsi už dělal druhou matičku? No, ironovou. Jo. No, tak mám zkusit udělat zatím nějaký pisny. Ať to rovnou už tak můžeme udělat. Jo. Tak já tam jdu. Už jsi došli brambory? Jo, a je mrkvy. Počkej, tak udělám. Tady mám ještě jedno semínko, tak já ti ho položím třeba sem. A co to je? Obilí. Obilí, dobré. Ale jsem rád, že mám aspoň ta voda vychází, že tam všechno hydratuje, to jsem docela rád, že to takhle vyšlo. Jsem upřímně rád. Kde to teďka bylo trošku menší fail s těma políčkama, no ale opravili jsme to. Tak počkej, spočítáš mě prosím tě, jak je to široký, abych chtěl kolik pěstů mám udělat. Jsem si teda blbě zapomněl spočítat. A tam jak to máš vykopané, že? No, no vlastně i ty dva bloky, co tam jsou u té vody, to máme teďka jenom ty dva bloky, ale tam netekla ta voda. Jo, takže raz, dva... Takže vlastně od slabu po slab. Raz, dva, tři, čtyři, pět, a šest. Dva. A šest je 12. A krát dva je 24. Ještě budou na druhé straně. Takže 24 pistů. Říkáš mi docela redstone. Pepik tady na mě kouká. Kolik to získám? To je po 9, co? Čili to je 18. A 5 je 23, sakra ještě jednu železo. Tak. Já udělám, co mě vyjde. Prostě... Železo... Nejíš, to je první, jestli je železo dole nebo nahoře, když se kraftí pisny. Asi dole. Já se totiž, no vlastně, zase jsem to spletl, je to nahoře. Dole redstone. 7 pisnů, sakra mě nevíde to dřevo. 8, 9 pisnů, mám potřebu dřeva. Ještě, že tady spolu nějaký máme. Máme? Jo. A ještě zase trpíme? Že co? Víš, čím zase trpíme? Čím? Nedostatkem dřeva. Zase dělám z posledního dřeva, co máme. Vlastně ještě tak přemýšlím. Tak oni tam vlastně můžou být normální pisny, co? Ne, já potřebuji jedno dřevo, sakra, doufám, že ho ještě máme. Doufám, že ještě to jedno dřevo někde tady je. Ne? Ne? Aha, tak to je tady. Je tady, dobré. Jedno břízový dřevo, dobré. Tak. Jeden iron, jeden redstone. Mám 24 pis. Torčky. Chceš? Jo. OK. Mě už vlastně taky došli, že já si musím nesu taky. Takže... No, už to bude problém, že... To asi nebudu mi z čeho udělat. Ale jo, tady jsou vlastně tyčky, tak. 8, uhlí. Nějaký uhlí, tady. Kolik mě to dá? Co mi to mě to vždycky mělo dát? 32 torčí mám. Dobře. To je dost. Jdu zpátky. Aspoň tady na to nepotřebujeme sticky pisny, již taky by to šli zakomponovat, ale přijde mi to zbytečný. Tak jo, takže... Ty jsi chtěl dorčet, tak si pro něj tak pojď. Počkej. Tady máš již tak na cestě těch 16, já jdu zatím na ty pisny. Tak. Šup. Šup, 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 šup. A teďka to je. Takhle, sakra. Snažím vodu. No ještě to mám blbě ten piston, ještě se ten piston níží tak rychle. To není nic těžkýho. A měl by mě jich zbejt. Pak zbyl mě ještě, jo, jasně, tady jsem ještě zapomněl dát. A 12 písnů tam, výborně.
Dobře, to je. No, pak to jenom zapojíme za redstone a máme to. Máme redstoneový zapojení, co se týče hotový. Jasně. No, to vypadá dobře, počkej, já se na to vypadá z druhé strany. Hej, to by to přesně vyšlo? Tady to. Co? Já ještě mám asi stack up, stack 40. Takže já jsem zatím tady na tu stranu, ne? Že Bramble pochybuji, že ještě nějaký máš, ne? No ne, tak já to zasadím. Já ty glowstony na tom vypadají docela dobře. Pak ještě já ty glowstony dá další sleby od stropu. A myslím si, že to bude docela pěkný designový prvek. Ty jsem ani neviděl, že máme tolik semínek. Já jsem ještě zasadil znova tu farmu, co máme venku. Aha, jasně, proto jich máme tolik. Pak to jsem tam někde udělal moje místnost na sugarcany. Ty jich asi udělám na podobný styl, jako máme kaktusy, ne? Co myslíš? Nevím. Sugarcany. I to vlastně může být na podobný styl, taky o tempo, že se to může ničit. No, ty vypadá to dobře. A kolik máme na to čína? Spravím, kolik máme na to čína? Je, jak jsem měl ten telefon, tak mi se vyresetovaly stopky. Sakra. Všichni lidi, já udělám malinký střih, podívám se, kolik máme natočeno a podle toho se uvidíme, jestli začneme kopat dáme tu místnost naproti, nebo jestli to už ukončíme. Začali za momentík jsme tady. Takhle lidi, jsme zpátky, teďka to má něco kolem 35 minut, čili ještě klidně můžeme točit. To by už došlo matička. Jo. Škoda, kolik tě ještě zůstalo. Už nemám ani semínka, takže. Tak to už je pěkně. Ale to se mi líbí. Hm? Je tady fakt všechno vysoce hydratovaný, zda vážně vyšla ta voda. Pod těmi sleby. Je to vážně takhle. Říkám, že na tom glowstonu spíš. Zkus tady ještě na ten strop ten jeden sleb. A co nám to byla ze zadu. To bude vypadat. No, počkej, pozor. Hm? Já si myslím, že takových to možná i nechal, jestli chceš tak... Sem pojď podívat. Počkej, proč se ničíš? Ano, takhle myslíš? Já nevím. Nevím, po co se ještě tak podívat. No zkus. Všechny dej ty věci, prosím dělat to zkusím dělat, jak jsem měl tam ten první. Aby to zase tam to mohl pojat, jak něco prostě nějaký glowstony a... Ale já to dám asi tak, jak to bylo minulé. Jakože dáš dva glowstony na to sebe? Jo. A koukám, že už jsem udělal osvětlení po celý, dobré. Tak jo. Tak to je dobrý. No. Já se napiju. Já máme to celkem velký, tyjo, takhle já vidím jen takovýho malýho trpaslíka. No to asi, já asi přemýšlím, že bych to ještě... Takhle skopal tyhle schody, že bych skopnul. Jako, ne, že to ještě ne, oblok zvýšil? Ten strop? Ne, no, oblok, to máš jeden blok, druhý, třetí, o tři bloky. Nahoru. Takže bys mě tam viděl normálně. Tak takhle tě tam taky vidím normálně. Jo, ale ty schody se mi tam moc nelíbí. Uvidíme ještě. Tak schody. Ty nebudou schody, když takhle na to budeš koukat, že vlastně budeš týž mít schody tady na tom, že to máš jedno, jestli budou schody na stropě nebo ne. No, asi to natáhnem, ne? Redstonem. Ty jsi už udělal redstone? Já myslím, že redstone byl až poslední fázi, že teďka se vrhneme kopat tady to. To? No. No, tak můžem. Tak já myslím, že redstone byl až poslední fázi, až budeme mít ty další. To jsem říkal, že to uděláme mimo kameru, bo to je zdržování toto. A koukaj, jak jdeme udělat, tak redstone je taky kopání, jako já to budu chtít víc lezdě. Já chci, aby ten redstone byl vidět. Jdem pro redstone? No tak uděláme ty farmy. Tak OK. Ale uděláme asi jenom dvě nebo tři. Udělal bych jednu stranu. Máme to teda napravo, že si tady necháme za kamenu, to ty na to. To i tak nějak časově vyjde. Protože já mám málo hliny už. Tak uvidíme, kolik vyjde. Pak třeba uděláme ještě redstone, když bude čas. Tak, počkej, to se vlastně vykope taky. Jo,
Brzo jsem. Chybí tu torče, říkám torče, ne piston. Kaj to sem, no ale tady je železo, ty krásky tady je vytěžený normálně. No, jak to? To tady zase šel. No tak tady to bude malinko problém, sakra. Ta jeskyně tady. Aha, já už vím, kde jsem. Raz, dva, kde jsem? Tři, čtyři, pět, šest, sedm. Kde? To je za jeskyni? Ne. Kde jsi propadnul za kameru? Jak tady výraz do té trhviny? To je, kde jsme? Poznáváš to tady? Jo. Tak jak se dostaneme nahoru? Normálně. Což je? Tudma kudma jsem se tam prokopal. Tak já se k tomu potom portnu, jo? No, můžu? Můžeš. Tak. Co tady neosvítíš? Tak. Já jdu vykopat tohleto pro tu vodu. Má to vykopu všechno to uhlí. Tady nemusí zůstat. Je, voda. No, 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 to jak kopeš tam, kaj nemáš? No tam uhlí. Já už mám krumpaš, takže. Já tam mám ještě zelený. Jo. Tak tady ho máš, ten můj. A ty nemáš? Ne, tak já se jdu dodělat. Dobrá, já to tu mezi tím vykopu. Jo, počkej, já mám to teďka chvilku, počkej, najednou mě to spadlo na nějakých 15 FPS, tak dobré, už mám zase 50. 30, 60, 70, no, nevím, proč to takhle spadlo. Netuším, nevím, nemám zdání. Venku je den, to je, mám tady Pepíka vevnitř. Pepík se na nás přišel podívat. Kde jsou ty tyčky, já jsem jasně všechny spotřeboval, co? Dobrý, tady ještě naštěstí dřevo. Tak. Tak, tak. Tak. Tak, lumpáč, jedno. Tak. Jeden krumpáč. A dám tady připálit těch 20 života, co jsem vykopal. Okay. Máš ještě plný inventář? Ještě ne. Nezvíš, jak mám opornout, že jsem byl v skladu. My jsme vlastně říkali, že budeme chtít teďka ještě udělat ten sklad, co? No. Nějak rozvrhnout, ještě tak to neudělali. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, dobré. Počkej, jak to je tady? Takhle je ten schod, takže ještě to všechno musíme skopnout. Jedna hodina, no. Tak nějak by to mělo být. To je fajn, jak to roste. A ještě, jak to bude mít svůj design, to bude dobré. To ano, to se mi bude hodně líbit, ta farma. To bude, je to sice velký, hodně kopání, ale pak to bude stát za to. Přesně. Tak vlastně už nebudeme mít nouzi o jídlo. No to vůbec. Když nám dojde maso, tak při horší můžeme jíst chleba. No když my stejně tak často na obtížnost nehrajeme, takže většinou hrajeme na peaceful. A když stavíme, jinak když chodíme, tak máme to. Dobře, tak když jsme teďka, když jsme byli trošku má, tak potom jsem to vypnul kvůli té vesnici, jsme to už nezapli. Tu obtížnost. Tak já jsem tam naplnil na druhou stranu tu vodu, takže už na to musíš myslet teďka. Tak, stačí jenom zahrabat. Tak. A kolik máš ještě hlíny? Hop, hop, já? No. Ještě, počkej. Ještě 9. Já mám jenom 3. Raz, dva, tři.
Fatala. Není to vykopal ty tři? Můžete vykopat ještě tady to, tady bude problém se štěrkem, ale sakra. A je štěrk, nejhorší matroš. Jako na cestě je třeba dobrý, ale to je tak všechno. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Počka, to je to vlastně třetí, či... Tam to je poslední, co jsi teďka vykopal už. Ne. Tady. Co? Tam máš 1, 2, 3, 4. No a tady máš 1, 2. A tady to je třeba, už myslel, že máme, že tady to už je třetí. Však to co je třetí? No však jenom, že myslím, že tady to jednou pod tím, co jsme teďka dodělali. No. Takže ještě potom jedna. No a i tak, udělali jsme teďka velký kus práce v tomhle videu. Jak dlouho už máme? 51 minut, no tak odpovídá. Ach, kde je ten schod potom? Schod? Tady. Aha, že ještě tady to všechno pojedou. Ne, mám krumpáč. Tak můžeš ti prasko? Jo. A to ti ho dával zelený. Tak já to už do vykopu, mě by to snad mělo vít. Hej, nebude se mi po ten krumpáč, nebo tě ještě hitnu. Já to kradu. Já co? Kobo. A jako kdybychom ho neměli už mého jardu. Tak. Tak, ještě tady to do vykopu. Skopeš tu ty dva bloky. Který? Tu ten. Na který... A tu ten. Jasně, glowstone. Tak. Ještě musím vykopu tady to, co mě tam vyjde. Mohlo by to možná vyjít na všechno, uvidím. Jsi zajdu pro hlinu. Hm. A to aspoň takhle uděláme. Měli na chvilku, jak ten krumpáč už odejde, už je červený. Ale my bychom už měli vyklidit tam vrch a dávat si tam jenom svoje věci, jako třeba zbraně a takové. A bloky a tedy bychom dali dolů. Jasně, no tak kamenou třeba neuděláme. Protože já už nemám kaj dávat. Mají už tam kam dávat, no. To je problém. Já to nám k písku zatím. Poslední takový možný místo. To budu potřebovat, já si udělám. Krumpač. Potřebuji sticky. Tak. Sticky? Sticky mám u sebe 6. Počkej, jak já nám vycraftím krumpáče. Dal jsi nějaký železo nebo? Ne. Tak já ho vezmu, já nám ty krumpáče vycraftím. Tak já ti tam hodím sty. Dobře, já jsem jich měl 8, takže. Tak. 2. Tak, chytej jeden krumpáč. Co tam děláš? Zvonek. Zvonek. Jo. Ty lítáš? Ne. Proč se mi to zdal? To je jedno. Neduše. Jdeme. Ne, železo žádný tentokrát nemám, tady ale půsta, čili si vezmu, tepí kůhni, tak. Co to je? To ne, co to tu zase je tady to? Kaj páhý, jo. Takže máš málo hliny, viď? Hele, had. Kde? Tady, u schodu. Kde máš hada? Je tenhle had. Tak už viděl, jak to vypadá? No. No, ale to je típnu. Toho. Ale chtěl by to už nějaký design to tady. Ty místnosti, tak. Já ten krumpáč jsem ti dal, tak. Tak ovšem počkáš, ty uděláš tu hlínu. Jsem dám šuter. Chceš opatu? Ne. Já už jí mám furt plnou, že? Počkej, kolik to je? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aha.
Tak. Já jsem ti nechal dárek. Ty jo, děláš si srandu. Co jsem si toho všimáš teďka? Jaký darek? Tu hlínu. Já ji mám u sebe. No však jo, však já jsem ti tady hodil až 40. No, ale děláš si srandu, já nemám sleby. Já jsem je nechal nahoře. To je ale vůl. No nic, kde tady ten schod? Tady, či ještě musíme vlastně... Počkej, ty jsem kousnul na obobě. Hej, ty už to máš zase dneska fakt dost, co? Tak včera, ty s tím kostelem. Ej, s tím kostelem to byl extrém, no. To jako ten kostel to zase... Vymluvil tak 10 dílů dopředu. Co? Nepoužíváš speed hack? Ne. Ne? Ne? Že kopeš tak rychleji? Já rychleji? Já to nemám nic, prosím tě, na tom už nepraskne ten upáč. Už dá bylo tak z posledního tažení tohoto. Tak jdeme vykopat tohle. Tohle. Tak. Kopeme jak frtky. Jo. Tak. Děláš. Jsem tě posunul jenom. Na co? No pos mi zavazel. Na co? Abych tam dal hlínu. Proč? Proč asi? Další patro, ne? No to jo, ale proč ty mě vůbec máte? To mohu říct. Bo jsem tam nemohl dát. Tak co nemohu říct? Ty skopal zrovna. No tak bych zase ti uhnul. Neměl takový problém přestat kopat. To je Stejně už nebolí ruky. Kolik to je? 5, 6 a 7. A co 5, 6, 7? Takže zase 7 těch bloků. No, 7, ale poslední dva ta nebudou hlína. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hej, to má jak cip. Hele, čau. No zdar. Odsačej, to tam znělo. A to, budeš používat ten obrázek? Jo. Na to, jo. Je to, co jsem se díval, teďko na ten nejnovější díl. Který myslíš? Nejnovější prostě z naší série. Jasně, ten, co jsem vydával včera. No. No, tak. Od jakého dílu to budeš dávat? No to, jak jsme říkali, že předevčírem, což byl nějak 11. 12. nějak. Takže ještě myslím 2. Já jsem včera vydal 9. pokud se nepletu. No prostě to bylo ten s těma kachtu sama, no. No. Tak. Však v té době jsem stejně ty obrázky ještě neměl, že v té době jsem je ještě neposlal. Ty screeny? No. Ty screeny jsem ti poslal po streamu hned. A však jeho stream byl kdy? Z miniher. No. No. No ten byl kdy, ten byl 29. července. A my jsme to činili nějaké 20. myslím. No. Ty kaktusy. No, bo já jsem myslel, že to přehodíš na všech, víš jak. Pak na všech, tak už, když tam to tam je, tak. Ne, tak to třeba zdáš od 11. a víc. No, to jo. Já jsem to plánoval. Tak, koukám, že ty už to tady máš, takže ještě ten kousek. On vlastně nemá ty sleby, co? No počkej. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Takže tady to nemá být. Na rychlost, co? Víš, jak jsem to udělal? Ne. Že mám sílu. Tak. Počkejte, vlastně, no, vlastně nemůžu vejít od tím obě, tak. Počkejte, tam ještě tu vodu nedávej. Jasně, jak já tam dám zatím ty pisty, že tak, teď už tam můžu dát vodu. Nemůžeš. Proč ne? Bo na ti se spojí s tím. Když je to vlastně spojí, no tak se to spojí, to je jedno. No to není jedno. Je? Není. Proč ne? Protože já si zajdu pro sleby. Oh my god. Supportnu na tebe. Tak to zatím bude, jo počkej, tady je vlastně slep, takže tady nebude.
No už to budeš mít. Co? Ty se vy. Teď jdu po schodech. Teprv? Já myslel, že lítáš tak. Já nemám kreativ. Já taky ne. No. Zahrál bych se tady nad tím naším světem proletěl, ty já viděl, jak to vypadá z výšky. Že co? Že jsem se docela tady nad tím světem proletěl a viděl, jak to vypadá z výšky. No, já se portnu na tebe. No, tak portuj, tak. Tak. Tak už jsem užil tu vodu. Ale nejsi tam dát tu poslední. Já si zase skočím pro naplnit. Jedině, až tam ta voda bude. Tak, už to můžeš. To musí být tam máš ty, ne? Já nemám vodu. Tak pozor. Já už taky nemám. Teďka bych tu dal zase ty. A dám tady. Co? Tak. Nějakou stavu. Tak. Já se tady vezmu tohle. Bejžové. Bohatství. To je nějaký zvláštní, tyjo. Jo, to je takhle takový bežový a nakonec je o toho stříbrný. Když se vypálí. Slabý. Druhou stranu. A asi bude konec dílu, pomáčku, asi budem kolik tam máme znovu natočit, jo, podle Bandicamu. Tam to bylo 35 plus 19 nějakých. No, to nemusíme prodlužovat. Udělali jsme jednu, to. Udělali jsme vlastně jednu celou stranu. No, když nepočítám tady bez designu, no, a tady jsme udělali půlku, no, tak. Tři čtvrtě jsme zvládli. No. Takže. Tak to ukončíme. Takhle další farmičky. A na to pěkně roste, koukám. Počkej, jak se natočí, aby to bylo vidět všechno. To se nepůjde, co? Je půjde, už vím jak. No, tak takhle asi ne, no tak. Ne, no, tak takhle. Takhle. No, tak. Tady vidíte, jak to vypadá za náma. Takhle. Tak jo, jak mi to teda pro dnešek ukončíme, děkujeme za skvělý, doufám, jestli vám video líbilo, pokud vám zapadete do hodnoti, rádi se vaše hodnocení přečteme, dneska to bylo zase takový trošku odpočinkový a my se s vámi teda pro dnešek loučíme, ještě vám děkujeme za skvělý, doufám, jestli vám tady naše farma líbí, příštím díle to už zase bude hotový a zase někdy, ahoj. Čau.